Je 8 hodin a v 8 hodin večer dopadly první tomahavky a bomby na bývalou Jugoslávii. My dneska si vzpomínáme jako každý rok na agresi států NATO proti Jugoslávii, na hrubé vměšování a porušování mezinárodního práva. Vzpomínáme na oběti bomb a raket, které tam poslal NATO. Bohužel tehdy i naše republika už byla členským státem, takže zločin proti Jugoslávii je vlastně i naším zločinem. Chtěl bych připomenout, že během bombardování nezahynuli jenom vojáci jugoslávské armády, ale mnoho civilistů, protože, jak jistě víte, na to bombardovalo potom i sídliště, vlaky, autobusy, kolony utečenců a všechno vydávali za takzvané kolaterální grešky, no, chyby. Od té doby se opakovaly podobné agrese v dalších zemích podle vlastně stejného scénáře, podle vymyšlených lží, kterými se zdůvodňovaly tyhle ty agrese, nestalo zatím nic jiného, než touha ovládnout tuhle tu planetu. My si to připomínáme proto, že případ Jugoslávie a jejího krvavého rozbití je stále živý, opakuje se, je velmi varovný a měli bychom se proti těm snahám ovládnout planetu postavit co nejrozhodněji. Já bych rád předal slovo poslanci parlamentu České republiky Jaroslavu Foldynovi. Dobrý večer tady před ambasádou Republiky Srbsko, před tehdejší ambasádou Jugoslávie, před ambasádou, kterou daroval Tomáš Garrigue Masaryk jugoslávskému králi, před ambasádou, před kterou jsem stál den po zahájení bombardování. Víte, já jsem tomu do té chvíle vůbec nevěřil, že se může stát téměř v srdci Evropy něco tak strašného, jakože na malý 10milionový národ začne útočit největší a nejmodernější armáda světa. Malý a 10milionový národ byl vystaven tlaku bombardování těch nejmodernějších zbraní. Bylo to pro mě něco strašného. Oteklo 17 let. Možná bychom tady dneska stáli a vedle mě by stála krásná 20letá dívka, jmenovala by se Milice Rakič. Tenkrát jí byly 3 roky. Zabila ji kazetová bomba, hozená z letounu NATO. Kazetová bomba, která je zakázanou municí, zabila 3letou holčičku. Prý bombardovali režim, ale zabíjeli civilisty. Dneska by tu stál Marko Simič, bylo by mu 19 let. Tenkrát mu byly 2 roky. Bombardovali ho zbabělci z 10 kilometrů, protože nebyli schopni přijít do té země. A co ta země vlastně udělala? Odmítla diktát, který jí vzkázal tehdejší prezident Spojených států Clinton. A bohužel naše, řekněme, spoluobčanka tehdejšího Československa Madeleine Albrightová, které dnes studenti v celém světě říkají krvavá madla. Tito lidé rozhodli spolu s dalšími, že vnutí malému národu svoji vůli. Co udělali vlastně? Porušili mezinárodní právo, protože to právo jasně říká, že NATO aliance může zasahovat mimo území států, které jsou členy NATO aliance, jenom s mandátem Rady bezpečnosti OSN. To se nestalo. Takže jsme byli od druhé světové války svědky prvního a největšího teroristického útoku, který nesl
přes 2500 mrtvých, ohromné národní škody a nikdo se jim v té době nepodivil. Svět byl obohacen o několik podivných a cynických slov. Operace, ve které umírali lidé, se jmenovala Milosrdný anděl. Oni přiletěli a milosrdně zabíjeli anděly srbského a černohorského národa, zabíjeli i děti, ale říkali si Milosrdný anděl. Pak jakýsi humanista vymyslel slovo humanitární bombardování. To je cynismus hrubého zrna. Pokrytectví, s kterým jsme se setkali. A my tady dnes stojíme po 70 letech, abychom si připomněli tuto událost, připomněli oběti a přáli si, aby se to už nikdy neopakovalo. Myslím si, že ty slova, která nedávno zazněly při prezidentské kampani ve Spojených státech, že bombardovali jsme národ, který stál dvakrát ve dvou světových válkách po boku nás, Američanů, byla velká chyba. Poprvé jsem slyšel od někoho tak významného, jako je kandidát na prezidenta, že se chce omluvit tomu národu, ale vlastně celému světu, protože destabilizace mezinárodního práva má nedosáhné důsledky a vidíme je dnes na každém kroku. Proto jsem strašně rád, že jste přišli, aby jsme vzpomněli těchto obětí, aby jsme vzpomněli toho pokrytectví, protože my jsme také s tím národem stáli ve dvou světových válkách po boku. Naše státy vznikaly společně. Náš první prezident budoval Československo se srbským pasem. Ale ani my jsme nedokázali jasně říci, že si to nepřejeme. Když to oni ve dvou válkách dokázali bojovat spolu s námi, dokázali demonstrovat sílu, jít nám pomoct při Mnichovské zradě, ale my jsme je v té době, v roce 99, taky zradili. Nás pár dní předtím pozvali do NATO, aby nám řekli 24. musíte souhlasit. Oni nám neřekli, musíte souhlasit. Oni se nás zeptali tak, abychom museli souhlasit. A to je pro mě něco, co dodnes nemůžu pochopit a dodneska mě to mrzí. Dámy a pánové, já vám děkuji, že jste přišli a myslím si, že si to je potřeba připomínat každý rok, protože celá řada lidí by chtěla, abychom zapomněli, abychom nevěděli, odkud jsme a kam jdeme. Ale my nikdy nezapomeneme, kdo jsme, odkud jsme, co se stalo a kam jdeme. Dovolte mi malou poznámku. Dneska 24. my vzpomínáme na oběti agrese a zároveň takzvaný soud pro bývalou Jugoslávii dneska vynášel rozsudek nad Dotem Karadžičem, bývalým prezidentem Republiky Srbské v Bosně a Hercegovině. Je to provokace samozřejmě, je to akt na utlumení vzpomínky na agresi, je to brutální zneužití justice proti jednomu národu, je to pokračování válečné propagandy, má to být zdůvodnění, jakési ospravedlnění agrese, která ospravedlnitelná není. Doporučuji vám o tomto soudu si přečíst knížku například autora, který je tady s námi přítomen, pana Radima Panenky, význačného novináře. Já bych mu rád předal slovo. Dobrý večer, já bych jenom k tomu, co říkal Vašek, ještě dodal, že ten rozsudek 40 let pro Radovana Karadžiče v tento den je odporným cynismem. A jenom co se týče té knížky, tak teď momentálně není dostupná, ale do 2 měsíců bude dotisk. Abych se dostal k tomu, proč jsme se tu sešli. A je to hrozně dobře, že jsme se tu sešli. Řekněte mi, co vám vadí na tom, že jsme bombardovali Miloševiče? Tuhle strašidelnou větu mi před lety v jedné diskuzi řekl
jeden český diplomat. Já jsem mu řekl, jakého Miloševiče? Vždyť bombardovali, pardon, vy se k ním řadíte, vždyť jste bombardovali děti. Vždyť jste bombardovali nevinné lidi. Vždyť jste zavraždili tisíce nevinných lidí. Jakého Miloševiče? Tady jsem ještě věřil, že s těmito lidmi lze diskutovat a že ti, kteří tomu tehdy tleskali, lze přesvědčit. Byl jsem naivní samozřejmě, tyhle lidi přesvědčit nelze. Tohle patří k jejich základní intelektuální, říct nelze, k jejich základní výbavě. Koho ale lze přesvědčit, jsou ti, kteří jsou neinformovaní, kteří tehdy podlehli při všech svých starostech, aby se postarali sami o sobě, kteří tehdy podlehli mediální antisrbské propagandě. Tyhle lidi přesvědčovat nejenže lze, nejenže to je možné, ale daří se to. A je to vidět skoro každý den, nebo skoro každý, a i každý rok, když se tady scházíme, každý rok, když se potkáváme 17. února na Staroměstském náměstí při vyhlášení a ukradení Kosova Srbsku. Takže přesvědčovat lze, a co je důležité, nepřestat v tom. Protože to si oni možná přejí, aby se v tom přestalo, protože když ten hrůzný čin prováděli, tak denodenně valili antisrbskou propagandu. Když uběhlo 5, 10, když uběhlo 17 let, tak si říkají, no on se na to zapomene. Ale já věřím tomu, že se na to nejenže nezapomene, ale že i nastane doba, kdy tento teroristický čin bude odsouzen a potrestán. Já jsem moc rád, že jsme se tu dnes sešli a myslím si, že jsme se tu sešli ve větším počtu než minulý rok a že se tu budeme scházet a že nakonec ty ostatní přesvědčíme. A jako novinář vám říkám, že přijde ta doba, kdy ten hrůzný zločin, nebo jim se říct teroristický čin, kdy se stane mainstreamem. Děkuji vám a vzpomeňme na všechny ty, kteří tam tehdy zůstali. Děkujeme Vadimu Panenkovi. Jenom malou poznámku ještě k té agresi. Jak jistě víte, důvodem bylo to, že prý kosovští Albánci jsou týrani srbským národem, srbskými předáky, že se dávají na útěk někam do Albánie, do sousedních zemí, že tam probíhá jaký teror. Dneska z takzvaného nezávislého Kosova každý rok utíká 70 tisíc Albánců do zahraničí. Nemají práci, nemají uplatnění a žádné volby, žádná jejich ta politická věrchuška nemá pro ně řešení. Je to nesamostatný stát, neschopný vlastního života. Dneska dokonce i v albánské televizi nebo v albánsky mluvící televizi vysílané z Prištiny se ozývají hlasy lidí na ulici, kteří vzpomínají na Miloševiče, na Tita, na dobu, kdy se jim žilo daleko lépe. Jenom abychom si uvědomili, co bylo v pozadí a jaké lži byly použity, jenom aby se mohl bombardovat a roztahovat se po Balkánu, aby se tam mohli stavět základny a dělat se takzvaná balkanizace, to znamená rozbíjení národů a států na menší a menší kousky, kterým se lépe potom vládne. Já bych poprosil paní Pavlínu Senič, aby nám zaspívala srbskou hymnu. Dobrý večer, dobrý večer. Thank you.
Jako vzpomínku na mrtvé bych poprosil otce Ivana Hadrabu, aby už se připravuje, aby se ujal modlitby. Blahoslaven Bůh náš, vždycky nyní příště a na věky věků. Amen. Aleluja, aleluja, aleluja. Blahoslavení soutěž vyvolil a přijal Pán. Aleluja, aleluja, aleluja. Památka jich bude přicházet z pokolení na pokolení. Aleluja, aleluja, aleluja. Duše jich mezi blahé se dostanou. Aleluja, aleluja, aleluja. Ty jenž v hlubokosti své moudrosti lidu milně vše řídíš a co je prospěšné, všem podáváš. Jediný tvůrce, dej odpočinou ti, Hospodine, duši zesnulých služebníků svých, neboť na tebe naději složili, tvůrce a budovatele a Boha našeho. V tobě tvrd soutočiště máme a líbeznou rodovnici u Boha, jehož si porodila, Bohorodice Pano ke spasení věrných. Blahoslaven si, Hospodine, naučíš mne spravedlnostem svým. Blahoslaven si, Hospodine, naučíš mne spravedlnostem svým. Shromáždění svatých nalezl pramen života a bránu rajskou. Nech naleznu já cestu pokání, ztracená jsem ovečka, povolej mne spasiteli a spasiš mne.
Blahoslaven si, Hospodine, naučíš mne spravedlnostem svým. Odpočinutí dej, Bože, služebníkům svým a do ráje je uveď, kde chóry svatých, o Pane, a spravedlivý tvoji září jako světla. Odpočinutí služebníkům svým dej, ke všem jeho hříchům zkovívaje. Sláva Otci, Synu i Svatému Duchu, nyní vždycky a na věky věků. Amen. Pozdravena buď přečistá, již si Boha tělesně porodila ke spasení všech, takže tebou lidstvo spasení nalezlo, tebou nech nalezneme ráj, Bohorodice přečistá, blahoslavená. Aleluja, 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 sláva tobě, Bože. Dej spočinout se spravedlivými spasiteli náš služebníkům svým, dej přebývat jim v příbytcích tvých, jako psáno jest. V doprotivosti své popřávej prominutí pokleskům jejich umyslným i neumyslným a všem vědomým i nevědomým lidu milé. Jenž si ze života, Pane, vysvětl světu, Kriste Bože, a skrze ní si nás, Syna světla, učinil, smiluj se nad námi. Upokoj, Hospodine, duši zesnulých služebníků svých. Sláva Otci, Synu i Svatému Duchu, i nyní vždycky a na věky věků. Amen. Vidím, která k nástrahám je zmítáno moře života, a když k tichému jsem připul tvému přístvu, volám k tobě, bouře píseň se tři z mého života mnoho milostivých. Opět v pokoji Hospodinu modleme se, Hospody pomiluj. Ještě modleme se za pokoj duší zesnulých služebníků Božích. Aby jim prominut byl všeliký hřích úmyslný i neumyslný, Hospody pomiluj. Aby Hospodin Bůh umístil duše jich tam, kde spravedliví odpočívají, Hospody pomiluj. O milost Boží království nebeského odpuštění hříchu jich u Krista, nesmrtelného krále a Boha našeho, prosme. Dejš, o Pane, k Hospodinu modleme se. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Neboť ty jsi vzkříšení, životy, pokoj, zesnulých služebníků svých, milice i všech, pod agresí na to padnuvších. Kriste Bože náš, a tobě chválu vzdáváme, s bezpočátečným mocem tvým a přesvatým a blahým a oživujícím duchem tvým, nyní vždycky a na věky věků. Amen. Se svatými upokojí Krista duše zesnulých služebníků svých, tam, kde není bolesti ani stesku, ani vzdeku, ale život je nekonečný. Nad hroby plačíce dýne, aleluja, aleluja, aleluja. Upokoj, Hospodine, duši zesnulých služebníků svých. Sláva Otci, Synu i Svatému Duchu, i nyní vždycky a na věky věků. Amen. Boha lidem nelze vidět, na něho nikdy andělské neodváží se vzezříti. Tebou však nejčistší zjeveno jest lidem slovo vtělené, již velebíce s nebeskými zástupy blahoslavíme tebe. Z duchy zemřelých spravedlivých svých spasiteli, odpočinou ti dej služebníkům svým, popřávaj jim blaženého žití, jenž v tebe jest lidu milé. V příbicích svých, Hospodine, kde všichni tvoji svatí odpočívají, dej odpočinutí duší zesnulým služebníkům svých, neboť jediný si lidu mil. Sláva Otci, Synu i Svatému Duchu, ty jsi Bůh, jenž pod světí se stoupiv, okovy spoutancům rozvázal, ty duši zesnulých služebníků svých odpočinutí popřej, i nyní vždycky a na věky věků. Amen.
Zmiluj se nad námi, Bože, podle velikého milosrdenství svého. Prosíme tebe, vyslyš nás a smiluj se. Ještě modleme se za pokoj ze smilých dušek, služebníků božích, milice i všech potakrsí na to zahynuvších, i aby jim prominut byl všeliký hřích umyslný i neumyslný. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, aby Hospodin Bůh umístil duše jich tam, kde spravedliví odpočívají. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. O milost Boží, království nebeské, odpuštění jejich hříchů Krista, nesmrtelného krále a Boha našeho, prosme, dejš, o Pane. Hospodinu modleme se, Hospody pomiluj. Bože, do Bůh všetkého těla, ty jsi přemohl smrt, ďábla zmařil a svému světu život daroval. Ty sám, Hospodine, daruj pokoj se svým služebníkům svým, milici i všem, kteří pod agresí na to zahynuli. V místě světla, v místě duchovní hojnosti a míru, tam již pominula bolest, zármutek a lkání. Všechny hřích, kterého se dopustili slovem, skutkem, pomyšlením, odpustím jako dobrotivý a lidumilný Bůh. Nebo není člověk a jenž by byl živ a nehřešil. Ty jediný jsi bez hříchu, spravedlnost trvá na věky a slovo tvé je pravda. Nebo ty jsi vzkříšení, životy, pokoj, ze smulých služebníků svých, milice i všech. Pod agresí na to zahynuší Kristo Bože náš, a tobě chválu vzdáváme s bezpočátečným mocem tvým a přesvatým a blahým a oživujícím duchem tvým, nyní vždycky a na věky věků. Amen. Velemoudrost, tebe nad cherubíny ctěnější a nad serafíny bez přirovnání slavnější, bez porušení Boha slovo porodivší, pravou porodičku velebíme. Sláva tobě, Kriste Bože, naděje naše, sláva tobě, sláva Otci, Synu i Svatému Duchu, i nyní vždycky a na věky věků. Amen. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Stavší z mrtvých Kristus, pravý Bůh náš, na přímluvy přeči své matky své, Bohu milých a bohonosných otců našich i všech svatých, duše se snulých služebníků svých, milice i všech pod agresí na toho zahynuvší, který nás opustili v síla spravedlivých uvede, spravedlivým připočtě nad námi se smiluje jako dobrý a lidu mil. Amen. V blahém zesnutí věčný pokoj uděl, Hospodine, se svým služebníkům svým, milici i všem pod agresí na to zahynuvším, a učin památku jejich věčnou, věčná paměť, věčná paměť, věčná. Děkujeme, přátelé, hezké svátky, mějte se hezky, nezapomeňte. Můžete, pane poslanče, připomenout smysl toho? My se tady scházíme téměř každý od toho roku 99. My, lidé, kteří nesouhlasili s bombardováním Jugoslávie, myslím si, že to politické rozhodnutí politického výboru NATO, to rozhodnutí protlačit silou jakékoliv rozhodnutí bez mandátu OSN, bylo bezprecedentním porušením mezinárodního práva, a toto se dneska ukazuje jako velmi významná záležitost v kontextu krize, ve které se svět nachází. Takže my se tady scházíme, abychom připomněli tu chybu, která se stala, abychom dali najevo těm lidem, na kterých se ta chyba udělala, to znamená lidem bývalé Jugoslávie, Srbům, Černohorcům, že jsme na to nezapomněli, že jsme si toho všimli, ale samozřejmě celému světu, abychom se vyvarovali těchto chyb,
protože dneska vidíme, že ten výsledek toho, co se chtělo, co bylo účelem, tak není až takový, jak bychom očekávali. A myslím si, že ta desiluze z toho, že mezinárodní právo se dá přihnout, ohnout, obejít, je velmi nebezpečná záležitost. Máte pocit za ta léta, když se tady scházíte, že se nějak v obecné veřejnosti změnilo vidění těch událostí? Já si myslím, že zejména dneska v kontextu se situace, ve které se nacházíme, kdy se dostáváme do určité hysterie, která přináší sebou ta uprchlická krize. Ta uprchlická krize není tou příčinou, ta je důsledkem porušování mezinárodního práva, důsledkem mnoha konfliktů, které se vedly bez mandátu OSN. Dneska se ukazuje, že je pravdou, že je potřeba, aby se všechno dělo v kontextu mezinárodního práva, protože ty následky jsou tak velké, že prostě vyvolávají další a další krize. Čili nedošlo k žádné zásadní změně, nevytvořil se mu tu kulturní model, multikulturní model. Bývalé Jugoslávie existovala, dneska už neexistuje. Národní státy mají nezaměstnanost, nenávist, nacionalismus, náboženský nesnášenlivost a to se přenáší a roznáší po celém světě. Takže já si myslím, že lidé, kteří dneska přicházejí, lidé, kteří se dívají na televizi, tak si uvědomují, že tady se něco špatného stalo a že se k tomu, že je potřeba se o to zajímat. Já si myslím, i to je velmi důležitý vzkaz. Veřejnost se musí začít zajímat o to, co se kolem nich na politice děje. Děkuji vám. Díky. Stop.